jsem jakoby navrhoval, co všechno za ten rok zvládnu, tak jsem docela přecenil místama své síly. A jako ještě mi čeká docela fuška, vlastně kromě těch školní, dělám různý konzultace. A aby to mělo nějakou kvalitu, aby to nebyly triviální řečičky, tak ono to zabere nějaký čas to připravit v klidu. A právě dohromady s těmi různýma organizačními věcmi a tak dále, se to jako nakumuluje, takže jako jsem v mírným skluzu s těma konzultacema. To byla jako druhá věc, která mě jako překvapila, ale jako furt to jsou jenom takový spíš jako drobnosti, které se asi časem poddají, nebo už se některý už se poddali, už se jakoby zaběhli a jde jenom jako o to jako se nějak přehladit trochu a pochopit, co má člověk dělat. To je dočasná. Já zatím jsem, zrovna teďka jsem taky hodně jako nadšený fázi, protože se podařilo udělat několik jako strašně skvělých věcí, o kterých jsem strašně rád. A osahal jsem si věci, které jsem jako s firmami nikdy neřešil, například fundraising, získávání peněz pro neziskovky, a je to strašně hezký pocit, když člověk jenom sám za sebe, bez nějaké organizace, sám za sebe zkusí přes internet vybrat pár peněz pro neziskovku a vybere se za 3 dny 20 000 korun a pomůže to nějak jako té neziskovce, tak je to jako strašně silný až nebezpečně opojný pocit, a že člověka to nutí to dělat znova a znova. A nebo teďka jsme dělali nějakou konzultaci pro člověka v tísni a důsledkem toho bylo, že zase jako během pár dní se na Facebooku do skupiny na podporu barmské disidentky Suti přidalo 2600 lidí. Ale jako když člověk vidí ten reálný efekt, který to má, tak jako z toho je úplně nadšený. Takže já jsem jako rozhodně spokojený a jako strašně mě baví si s tím rád experimentovat a sledovat jako ten reálný přínos. Oni mají spíš jako nevýhodu v tom, že celý to internetové prostředí v České republice je v něčem trochu pozadu, takže spoustu nástrojů na fundraising, který v zahraničí funguje běžně, ale je na to spousta služeb a nástrojů, tak v Česku neexistují a není možné tyhle služby využívat. Takže oni vlastně jakoby ne, že by se nechtěli učit, ale jako letos používat ani nemůžou. Jakoby vžít se do situace té velké organizace, která jakoby sice vám řekne, že tohle je hezký nápad, ale to do toho oni nepůjdou, protože to by musel schválit tady můj šéf, jeho šéf, jeho šéf, jeho šéf a tak dále. Takže jakoby pocit tyhle jako vžít se do jakoby pracovních rutin té velké firmy, tak to je jako věc, třeba zkušenost, která se mi velmi hodí, a pak jako nejsem překvapený, že jako někdo se jako bojí s něčím experimentovat, že chápu tu pozadí. Jo. Věc, která se mi velmi osvědčila, je, že jakákoliv propagace na internetu je naprosto nefunkční, pokud ten člověk, který to dělá, to nedělá opravdu s nějakou velkou vášní pro to téma. Zní to trochu jako s nějaký marketingový příručky americký, ale opravdu tak funguje. Je to strašně poznat, jestli to člověka baví nebo ne. A když to člověka nebaví, tak je to na nic. A v tomhle to mají právě ty neziskovky strašnou výhodu, že tam v většině případů jsou lidi, kteří prostě to dělají, protože jako vlastně nic v životě jiného dělat nemůžou, že to strašně naplňuje a jako nechtěli by nic jiného dělat. Samozřejmě jako narazil jsem už jako na jiný případy, kdy prostě jako to berou čistě jako práci, ale jich výrazně méně.